Teplice dali 2 góly v Mladé Boleslavi a to je taky zajímavý. Teplice, které se v poslední době přece jenom trápily, Boleslav minule urvala bod na Spartě, na Letné, a pak se zrodí výsledek v Boleslavi 1-2. To mi to vysvětlí. No, já to vůbec nechápu. Boleslav ta hraje jenom proti nám dobře. Jako. No. Tak tady jsou slzí trošku. Tady jsou slzíčky. Já jsem byl jednou na venkovním zápase Sparty v Mladé Boleslavi a prohráli jsme tam a teď nám vzali 2 body doma. Že? A pak prohrajou doma s Teplicema. Tomu trošku nerozumím, musím. No. A já přitom, když jedu na fotbal na Spartu z Jablonce, tak mým Boleslav a přidává se tak 5000 lidí z Boleslavy, jo, který jedou fandit Spartě, že jo, ale a bydlej v Boleslavi. Ale přitom nepomůžou tý Spartě, já to taky nechápu. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.